Dobrý den, vážení diváci Cest k sobě. Já vás vítám při dnešním videu. Já jsem vlastně dostala za úkol tím, že se napojuji na akášické záznamy, jestli bych mohla se napojit a udělat nějakou predikci na příští rok, co nás vlastně příští rok čeká, na co si máme dávat pozor, nebo jak se předtím chránit. Tak tady to je. Tak ten příští rok, co nás čeká. Tak zpočátku to vypadalo jako velice klidný rok, že lidstvo se trošičku oddechne, což jako má dost zapotřebí. Ale když jsem si k tomu roku postavila lidstvo, tak lidstvo začalo okamžitě něco vymýšlet. Ono lidstvo není moc zvyklé, když je dlouho klid, to vidíme na naší historii, a hned začne vymýšlet nějaké nesmysly, protože ten klid mu moc nesvědčí. Určitě si vybavíte někoho ze svého okolí, který má takovou jakoby nervózní energii, jakoby si neustále vytváří problémy, aby je potom mohl řešit a v tom je vlastně víceméně v uvozovkách spokojen. Tak takovouhle energii mi tam mělo lidstvo, že ten dlouhodobější klid, tady mám kocour, dlouhodobější klid mu moc nesvědčí a bohužel ještě není tak vědomé lidstvo a tak připravené, že začne něco vymýšlet. Takže to asi k příštímu roku. No, takže měl by to být klidný rok, zároveň lidstvo bude vymýšlet nějaké nesmysly. Ale když už takhle na to budeme připraveni, no, víme, že prostě vždycky se uděje spousta věcí, ale nic tak strašného se nestane, tak už můžeme být jako opravdu klidnější, už se na to koukat s takovým nadhledem, s takovým vědomím, ano, zase se něco stane, lidstvo něco vymyslí, ale nebojte se, civilizace určitě nezanikne, nečeká nás žádná obrovská pohroma, nic takového. Opravdu nemějte z ničeho takového strach, nic takového se nestane. Buďte co nejvíce v klidu. Víte, my žijeme opravdu v takové přelomové době. Teď těch 20 let, asi od toho roku 2012 až do toho roku 2032 plus mínus, je takových opravdu 20 přelomových let. Jo. To staré už nám neslouží, ale to nové ještě nenastalo, to neumíme, neznáme, nevíme, co s tím. Takže to jsou opravdu takové porodní bolesti, co se teď děje. To je vlastně proto tak je. Ale opravdu civilizace nezanikne. Před několika lety, ještě to tak bylo, tak 50 na 50, jestli teda se všechno zanikne a začne se znova, jak už to bylo tolikrát u předešlých civilizací, ale bylo potom rozhodnuto, že teď už opravdu ne, že civilizace tato nezanikne, že už by to nedávalo smysl, no, začínat od znova. Takže opravdu je nám teď pomoženo, ten jazyček vah se opravdu vychýlil jako na naší straně, takže nemusíme se opravdu ničeho bát, že by se stala nějaká takováhle katastrofa. Opravdu někam jdeme, jsou to opravdu teď ty porodní bolesti, ale nezanikneme, ničeho se nebojte. Jak se vlastně ještě chránit tomu, co se na nás jakoby valí, protože opravdu těch vlivů je strašně moc. No, opravdu spousta energetických pol, ten polí se vlastně tlačí jakoby na tu naši hlavu a těch tlaků je opravdu hodně. Tak aby to člověka úplně nerozstřelilo, což jako opravdu bohužel spousta lidí je, tak to rozstřeleno a má opravdu velké strachy. Co s tím vlastně udělat? No, představme si tu naši hlavu, ten náš mozek opravdu, to je takový počítač. A my pokud dáváme opravdu důraz jenom na ten počítač, tak se nám to děje a do toho počítače jako můžou jakoby jakékoliv vlivy. Tak nejlepší je se nastavit takový antivirový program, jo, abych opravdu si uvědomovala, co k sobě pustím a co k sobě nepustím. Jo. Můžu se vždycky zeptat, opravdu, má to se mnou něco spojeného, je to moje, nebo je to zvnějšku, nějaký strach, nějaký vliv. A pokud to není moje, tak si to prostě k sobě nepřipustím, nepustím. Jo. Vlastně opravdu nemáme do sebe pouštět všechno. Jo. Musíme už tam mít nějakou moudrost, jo, opravdu nějakou ochranu, nějaký ten antivirový program, co teda si do sebe pustím, s tím budu nějak pracovat a co ne, co se mi opravdu netýká. My jsme vlastně naučení žít jakoby zvenku dovnitř. Jo. Něco se mi v tom životě uděje, nějaký ten vnější vliv a na základě toho já se začnu nějak cítit. Jo. To je jakoby špatně, my to musíme úplně obrátit. Ne zvenku dovnitř, ale zevnitř ven. No. Chci, aby se mi v životě něco dělo, tak musím si něco změnit v nastavení, nějak si to uspořádat, uvědomit si a na základě toho se mi potom budou dít ty vnější okolnosti. Opravdu začnu být jakoby mistrem svého života. No. Takže ne zvenku dovnitř, jak jsme zvyklí žít, ale zevnitř ven. Pokud se toto naučíme, tak ty vnější vlivy se nás budou dotýkat opravdu minimálně. No. Takže to bych tak poradila,
byste chtěli, aby se vás co nejméně dotýkalo to, co se děje a to, co se bude dít, abyste byli co nejvíce v klidu, aby člověk opravdu, abyste se snažili dát si tam ten záměr, žiju zevnitř, ven. Ono opravdu ta energie, jak to byla opravdu ta mužská rozpínavá energie, teď se to obrací dovnitř. Jo? Ta magnetická ženská energie dovnitř, takže ne už být tak napojená na ten vnější svět, ale hledat ty odpovědi vevnitř. Kouknout se hluboko do sebe, jo? Stáhnout se vlastně do sebe. Ty odpovědi všechny v sobě máme. Jo? Když přijdou klienti na čtení z Akáši a jim říkám, co tam vlastně načtu, oni mi řeknou, jo, ale to je pravda, teď to jsem vlastně vždycky věděl, to vlastně jsem hluboko v sobě někdy vnímal. No. Takže opravdu všechny ty odpovědi pro ten náš život máme v sobě hluboce uložené. Stačí jenom dolovat a pátrat. Jo. Protože oni jsou přebyty tím okolím, těmi vnějšími vlivy, takovým jakoby nánosem, jo, takovým prachem a my tam musíme jít hluboko. Jo. Dát si ten záměr a nebýt líní a opravdu jít a pátrat. Jo. Opravdu žít ten život vědomě. Jo, být vlastně ukazatelem toho svého života. Takže to je vlastně takhle na rok 2024, co se bude dít. Takže opravdu buďte v klidu, nemějte žádné strachy. Jo. Co se týče přímo České republiky, tak když jsem se na ní koukala, tak po České republice se opravdu šlape. Jo. Šlape se po ní už dlouhodobě a šlape se po ní, protože to dopustíme. Ono na druhou stranu, ono to mělo jako velký význam. Jo? To, co se nám všechno dělo v historii, to nás jakoby tak cizelovalo, jo? Tak nás jako opravdu vytvářelo. Jo? Jako když si vezmete uhlí, jo? Tak z něho se pod velkým tlakem a teplotou stane diamant. Jo? Ale musí tady být ten tlak a ta teplota. Tak to se nám vlastně v té historii České republiky vlastně dělo, že nás to tak cizelovalo do toho diamantu. Jo? Mělo to svůj důvod. Jo? Když se koukám na Českou republiku, tak zároveň vidím, že tady je obrovské světlo. Je tady nádherné světlo. V tom světle ještě něco, co opravdu na co už jazyk nestačí, taková nádherná energie. Možná bych to asi trošku přirovnala, třeba říkalo se vždycky zlaté české ručičky, když jsme vytvořili nějaké řemeslné výrobky nebo něco, tak ve světě to bylo velice obdivováno. To proto, to nebylo jenom kvůli tomu řemeslnému umu, ale kvůli tomu světlu, kvůli té energii, co my jsme tam schopni dát, když si ji tady vezmeme. No. To bych řekla, že je takový podstatné, co je v té České republice. Ale samozřejmě světlo vždycky přitahuje můry, proto se nám dělo to, co se nám dělo. Ale říkám, mělo to i ten význam, aby jsme se nějak vybrousili do toho diamantu. Takže už to tady máme, ty diamanty. Tady jenom na nás, jestli už je začneme opravdu vyhrabávat z té hlíny a začneme s tím něco dělat. No. Protože my umíme zasít, ale vždycky za nás sklízí někdo jiný. Tak už bychom opravdu mohli začít sklízet, ale to je na každém z nás, jak si to vlastně uvědomíme, jak s tím budeme pracovat. Jestli chcete změnit, jak je to v této zemi, jak to bude ve světě, tak změňte každý sám sebe. Změňte každý sám svůj život. No. Koukněte se, kde třeba jste ještě v křivdách, kde jste neodpustili, kde vlastně děláte chyby v tom životě. Protože když změníme každý z nás sám sebe, tak pak se to začne dít i v tom velkém. Jo. Takže pokud chceme něco změnit, musíme každý začít u sebe v tom svém životě. Jo. Zkuste víc takové té oblíbené světové trojčlenky oběť, spasitel, viník. Jo. Takhle to funguje všude ve světě. Jo. Že každá oběť prostě hledá svého spasitele, a z toho spasitele se dřív nebo později stane viník. No, to vidíme každé volby. No. Ta oběť vlastně chce spasitele a chce toho svého viníka. No. Takže my, když budeme pořád žehrat, za to můžou oni, tamhle politici, všechno ostatní, tak my vlastně hledáme pořád toho viníka a tím pádem se stavíme do té roli té oběti. No. Role oběti je velice pohodlná, no, tak spousta vám toho projde, ale je to pořád oběť. Takže pokud koukněte se upřímně na svůj život, jestli stále někde hledáte viníka, ať jsou to vaši rodiče nebo partner, který způsobují to nebo způsobili, že nemůžete žít tak, jak chcete. Pokud tohle tendenci stále máte, tak hledáte toho viníka a stavíte se do role oběti. No. Přestaňte s tím. No. Každý máme svůj příběh, každému se nám něco stalo z nějakého důvodu. No. Ale je na nás, jak se s tím jakoby popereme. Jak se srovnáme s tou naší minulostí. No. Všechno má svůj význam. Uvědomme si, že my vidíme jenom takovou úzkou výseč
když se nám něco děje. My nevidíme takový ten široký pohled, co můžeme říct, vidí vesmír, že všechno má svůj důvod, všechno má svoji příčinu a následek. No. Kdybychom viděli to široké pole, což tady můžeme, když zapátráme, tak uvidíme, že má všechno smysl. No. Ono nám to jeden den začne dávat smysl. No. Takže opravdu zkuste odpustit ty křivdy, co se staly, no. Opravdu odpustit si tu energii, no, aby vás to už dále nezatěžovalo, protože tak to vás potom pořád vlastně minulost zatěžuje vaši přítomnost a vaši budoucnost. Takže opravdu chcete něco udělat pro tuto zemi a pro tento svět, tak začněme každý u sebe. Jo. Máme s tím práce dost a dost. Jo. A dostat se opravdu z té trojčlenky oběť, spasitel, viník. Ani nikoho nechci spasit, jo. Ani nikoho nechci obětovat. A sami, aby jsme nebyli v té roli té oběti. Takže to je takhle, co se týče České republiky. Opravdu se po nás bude tak šlapat dlouho, dokud si to neuvědomíme. Ta naše, jako ten pojem té velmoci opravdu je v tom našem světle, v tom našem umění, co bychom mohli umět a dávat do těch našich výtvorů. A pak, nechci říct, to bude všechno dobré, ale pak to opravdu půjde. No. A co jsem se tak koukala, tak v těch příštích 10 letech, opravdu, nebude to příští rok, už by se to mohlo měnit, že těch 10 let a mohlo by opravdu z toho už něco vzejít. No. Ale to neseďme doma s rukama v klíně, co se stane za 10 let. Jo. Čím víc z nás, tím víc bude pracovat s tím svým životem, jak jsem tady trošku třeba teďkom předestřela, tím dřív se to může stát, tím dřív se to začne měnit. Jo. Jak jsem říkala, že žijeme v té přelomové době těch 20 let, ale vlastně čím dřív si kdokoliv z nás začne žít ten život vědomě, tím dřív se vlastně už dostane, když to tak můžeme nazvat, do toho zlatého věku nebo do té nové doby. Jo. To není tak, že jako se to stane najednou všem, ale vy už třeba příští rok můžete ten svůj život žít úplně jinak. Jo. To si můžete třeba uvědomit během vteřiny. Jo. Takže takhle. Ty kroky můžeme začít dělat každý z nás u sebe okamžitě. Co se týče ještě České republiky, tady je velice sympatické, že tolik lidí se tady vlastně zaobírá duchovními naukami nebo ezoterikou, to už je jedno, jak to budeme nazývat. To je hrozně sympatické, je to hrozně hezké. No, my to tady máme i opravdu bez těch náboženských dogmat, takže jsme tomu jako velice otevřeni. No, je to skvělé. Ale co se děje? Spousta lidí vlastně zůstane teprve na tom začátku. Jak to vlastně je? Že začne něco vlastně cítit, vnímat, je to hezký třeba na nějaký seminář, tam něco začnu cítit nebo při meditaci a tak dále. A myslím si, že to už je to ono. Jak to vlastně funguje? Vemte si, číslo 7 je takové jako hodně stěžejní číslo pro náš svět tady. Vemte si, máme 7 takových hlavních čaker, máme 7 energetických těl, máme 7 základních barev, no. Máme 7 tónů stupnice, 7 dní v týdnu, 7 starověkých planet. No. Ta sedmička je opravdu taková stěžejní. A koukněte na to, že máme vlastně i 7 smyslů. Těch 5 prvních smyslů, ty známe, že jo, chůčich a tak dále, ty jsou takový hodně spojeny s tím hmotným světem. Potom tady máme 6. smysl, o kterém už se tak jako hodně mluví, to víme. A ten 6. smysl, to je vlastně to vnímání a to cítění. No. To je to, co se vám začne na těch seminářích vlastně ukazovat, že najednou něco si navnímám, začne se mi rozvíjet intuice, no, telepatie, vím, že někoho potkám, někdo mi zavolá a tak dále. Ono je to hrozně příjemné, jo, to cítění. To je vlastně takové to první naciťování, že existuje něco jiného, kromě hmotného světa. No. Ale bohužel spousta lidí zůstane tady vlastně na tom začátku té cesty. No. To je, můžeme říct, to je vlastně jakoby ten 6. smysl. Zkuste jít dál, hloubš, ještě k tomu 7. smyslu. Ten 7. smysl, to už je opravdu takové velké napojení, jo, můžeme to propojit se 7. čakrou, jak budeme potřebovat. To už je opravdu taková cesta k moudrosti, jo, že ten svůj život žiju vědomě. Jo. Jak už jsem zmínila na začátku, ne zvenku dovnitř, ale zevnitř ven. Vědomě. Už je to opravdu ta moudrost. Bavím se těch křivd. Vím, když se mi v životě něco děje, proč se mi to děje. Vím, kdy mlčet, vím, kdy mám zase mluvit, vím, kdy mám být akční, vím, kdy zase mám být v klidu. No. Opravdu neposuzuju. No. Měli bychom opravdu ke všemu na světě být buď neutrální nebo pozitivní. No. Nekritizovat, neposuzovat, ani ne sami sebe. No. Prostě
zkusím to znovu a líp. No. To je taková, teď jsem to opravdu řekla taková stručně, ale to je opravdu taková ta cesta k tomu sedmému smyslu. A pak se vám opravdu otevře to napojení a pak vám funguje všechno, jakákoliv metoda, všechno prostě jde, je to úplně jiné. No. Jak k tomu dospět jinak? Jo? Stačí si dát ten záměr. Opravdu nejdůležitější je ten záměr. My příliš často vlastně řešíme, jak, jo, jakou metodou, jakou technikou a tak dále. Ne. Nejdůležitější je ten záměr. Jakmile si dáme ten hluboký jasný záměr, že chci teda dojít k té moudrosti, nebo jakkoliv, to je vlastně takový ten první nejtěžší krok, který, když se nám podaří, tak vesmír za nás udělá potom 10 dalších. Ono už se nám ta cesta potom ukáže. No, opravdu se nám to ukáže, protože zase my známe tu úzkou výseč a vesmír už zná ty všechny ostatní jako odbočky, co by nás ani nikdy nenapadlo. Takže neřešte, jak se k tomu dospět, ale dejte si ten vlastně jasný záměr, co chci, jak chci, co chci v tom vlastně životě, kam to chci dovést, jestli chci zpět k té moudrosti, k tomu sedmému smyslu, k tomu napojení. Opravdu nezůstávat na začátku té cesty, ale jít vlastně dál a hloubš. Já si myslím, že je to až naše taková jakoby lidská povinnost. Jako dospět se k tomu našemu nejlepšímu já, k tomu člověku božskému, jak se to nazývá, opravdu jít po těch stupnících a zažívat to. Jo. A ta cesta je potom nádherná. Jo. Cesta je nádherná a ta odměna je opravdu veliká. Jo. Stačí kolikrát udělat ten první krok, dát si tam ten hluboký záměr a uvidíte, co se bude dít. Tak to bych vám asi přála na příští rok. Jsem říkala, buďte v klidu, ničeho se nebojte, nic hrozného se nestane. A každý z vás můžete vlastně začít jít po té své cestě k moudrosti a uvidíte, že ten život se úplně začne jinak obracet a budou vám chodit do života opravdu velké radosti a velké uvědomění, že tady existuje ještě něco daleko většího a krásnějšího, než je ten hmotný svět. Ale ten hmotný svět je taky úžasný. Ten si tady máme užívat. Opravdu jo. Být těmi nohami na zemi, mít ty kořeny a hlavu v oblacích. Být v té rovnováze. Tak to bych vám přála na příští rok. Mějte se krásně. Mějte teď vánoční svátky, čas hojnosti, radosti. Tak si zkuste té energie nabrat co nejvíc a užívejte příští rok, ničeho se nebojte, buďte v klidu a mějte se krásně. Loučím se. Nashledanou.